Ahojky světe, ahojky krasavice a fešáci. V dnešním Do It Yourself videu vám ukážu, jak jsem si udělala mojí hůl pro kostým zloby královny černé magie. Odkazy k tutoriálům na kostým, na rohy a na samotnou proměnu najdete v info pod videem. Jako základ této hole jsem použila obyčejnou násadu na koště. Dále jsem použila provázek, měl by být trošku silnější. Samozřejmě bylo nutné mít také k tomu nůžky a pistoli s horkým lepidlem. Provázek jsem volně omotala kolem koštěte a přilepila na několika místech horkým lepidlem. Pro dodatečný efekt jsem také kolem toho koštěte ještě omotala dvojitý provázek a zrovna tak jsem ho na několika místech přilepila horkým lepidlem, aby se mi neposouval. Tím bychom měli hotov základ hole. Na balící papír jsem si nakreslila několik obrysů listů a vystříhala jsem je. Vystřižné listy jsem potom trošku zmuchlala, aby působily opravdověji. Vystřihla jsem i několik menších listů, které potom budu lepit kolem dokola hole. I tyto malé listy jsem samozřejmě trošku zmuchlala. Na horní části tyče jsem nalepila několik větších listů, které vytvořily takovou korunu. Potom jsem nalepila několik menších listů různě po celé délce hole. Nyní se podívejme na několik detailů, než tyč nalakujeme. Vzala jsem si zbytek balicího papíru jako podklad a tyč jsem nastříkala sprejovou černou barvou. Potom jsem ji nechala zaschnout. Zatímco tyč schla, pustila jsem se do té další části, které budeme potřebovat dvě různé barvy na sklo a jednu zlatou konturovací a akrylovou kouli. U té jsem nejprve odstřihla ouško, abych ji potom jednodušeji mohla vsadit do té koruny z listů. Do koule jsem nalila trochu barvy na sklo a začala jsem s ní třepat. Zbytek barvy jsem ještě vylila a přidala jsem další barvu a zrovna tak jsem s koulí pořádně potom zatřepala. Obě části koule jsem potom položila otvorem dolů, aby z nich mohla přebytečná barva vytékat. Zlatou konturovací barvou jsem potom nakreslila různé linie, které vypadají tak trošku jako žíhání v kameni. Na několika místech té zlaté barvy jsem lehce vklepala papírovou rolku, abych získala dodatečný efekt. Tyto barvy schnou zhruba 8 hodin, teprve potom se mohla zase kouli spojit. Přidala jsem ještě několik linií kolem toho spoje a zase přitlačila na několika místech tu papírovou rolku a nechala opět zaschnout. Jakmile i tato barva zatvrdla, mohla jsem dát do koruny listí na konci tyče dostatečné množství lepidla a kouli jsem do toho zasadila. Podívejme se na hotovou tyč v detailu. Barvy na sklo, které jsme na kouli použili, jsou transparentní, tudíž získáte dodatečný efekt díky světlu, podle toho, z jakého úhlu dopadá, by to mohlo vypadat, jako kdyby ta koule zářila. Na začátku jsem se zmiňovala o tom, že v info najdete odkazy k mým tutoriálům na rohy a na kostým zloby a samozřejmě také na samotnou proměnu a přidala jsem vám také odkaz k mé loňské halloweenské sérii, pokud by vás to zajímalo. Pokud se vám dnešní tutoriál líbil, moc by mě potěšil paleček nahoru anebo komentář a pokud jste tady nový, srdečně vás všechny zvu k odběru.
Můžete mě také navštívit na Facebooku, Instagramu anebo na mých webových stránkách. K tomu najdete odkazy v info pod videem. A já vám moc děkuju za sledování, přeji ještě krásný den. Čau!